Dobrý den. Dnes si ukážeme super účinný a jednoduchý cvik na uvolnění bolestí bederní oblasti, zejména horizontálních bolestí na rozhraní bederní a křížové oblasti. Často to uvolňuje bolest, která vzniká nebo nastává tehdy, když se jdete do stoje, a úleva v oblasti bederní páteře nastává tehdy, když se mírně předkloníte. Principem tohoto cviku bude navrácení fyziologického postavení obratlu, respektive skloubení bederní a křížové oblasti. Pojďme na ten cvik. Pro provedení cviku samotného budete potřebovat nějakou podložku. Já používám třeba balanční podložku, můžete použít polštář, zkrátka cokoliv, na co budete moct kleknout svým kolenem. Princip cviku je jednoduchý. Základní pozice je ta, že kleknu na tu stranu, která mě více bolí, čili když mě bolí více bedra nalevo, tak klekám na levé koleno. Nád je vystřený dozadu, opírá se o podlahu. Přední noha je v tupém úhlu koleno. Pánev směřuje směrem dopředu. Záda jsou co nejvíce rovná. Abych měl jistotu, že nespadnu, tak udělám tříbodový balanční systém, čili chodidlo a opřené ruce. Čili dám pravou i levou ruku na pravé koleno, když klečím na levé noze. A s rovnými zády a ve výdechu tlačím svůj pánev co nejvíce do směrem ke kotníku a v tom protažení zůstanu. Principem je to, že se nám protáhne přímá hlava kvadricepsu a krejčovský sval, čili dva svaly na přední a přední vnitřní straně stehna, které se upínají na pánev, a když se zkrátí, tak udělají to, že se pánev nefyziologicky podsune, vlastně, aby místo aby byla fyziologická, tak se podsune dozadu, a tím pádem nám uskřine mírně foraminální prostor, čili páteřní kanál, a může nastat útlak kořenových nervů a proto ty záda bolí. Tak, pomalu se vrátíme, můžete vyměnit kolena, dáte zase nohy do opačného gardu, takže pravé koleno je na zemi, nád je opřený, koleno je na podložce, přední noha pevně celou dobu stojí na celém chodidle, pánev je zavřená směrem dopředu. A s rovnými zády opět opřený nyní o levou nohu se protáhneme a protáhneme vnitř, vlastně tu přední stranu stehna té opoziční nohy. V té vydržíme přibližně 30 až 60 sekund. Nástup do toho je pomalý, výstup z toho protažení je pomalý. Děláme to jenom takovým způsobem, aby nás to bolelo jenom lehce. Nesmí to být nějak zásadně přetížené, nesmí dojít k samozřejmě nějakému extrémnímu jakoby se do toho postavení, protože byste mohli si ten sval samozřejmě taky poškodit nebo ty svaly. Tento cvik jednoduchý, jeho principem je to, že neguje dysfunkční postavení pánve zpátky do fyziologického, uvolní se nám bedra, přestanou nás bolet záda a všechno jenom tím, že jsme protáhli přední stranu stehen. Cvik je jednoduchý, cvik je velmi účinný, můžete ho dělat kdykoliv, když zjistíte, že vás bolí bedra a uděláte lehký předklon, dostaví se aspoň lehká úleva, pak je tento cvik indikován. Jednou, dvakrát za den, žádný problém, vesměs vždy uleví bolesti zad. Držím palce, ať se vám cvik daří a nezapomeňte, že normální je žít bez bolestí. Mějte se hezky.